Čau, dneska jsem tady já, Mati, a podíváme se na funkci zkapalnění. Je to vlastně jednoduchá funkce, která modifikuje nějaký tvar něčeho na fotce a tato funkce byla asi jedna z těch prvních, co vůbec u softwaru na úpravu fotek byly, protože s nějakým rozvojem modní fotky bylo potřeba, aby modelky byly na obálkách časopisů co nejkrásnější. Nicméně, tady bych se dovolil takový zamyšlení, nemělo by se to s tím úplně přehánět a měli bychom ctít nějakou anatomii lidského těla a prostě nepřehánět to. Kromě tady toho klasického tvarování lidského těla se podíváme i na nějaký další praktické ukázky toho, kde se tahle funkce dá využít. Fotku si otevřu v editoru a první věc, co udělám, je, že zduplikuju tu původní vrstvu, abych nepracoval na původních datech, ale na kopii, a vyberu nástroj zkapalnění. V něm je nástroj posun a teď já vlastně můžu přetvarovat v podstatě cokoliv, tady přetvarovávám tu nohu, protože modelka vlastně sedí na vaně a přirozeně takhle tu nohu vlastně nemá, ale tím, jak sedí, tak tam vzniká tady takováhle boule, kterou my srovnáme. Tady akorát se stává to, že když za tou zmenšovanou částí nebo za tou měněnou částí je nějaká rovná linie, tak třeba tady ta vana byla pokřivená, takže vezmu nástroj obnovení a vlastně malým štětcem to vyhladím. V tomhle případě budeme upravovat objem vlasů, takže opět si zduplikuju tu původní vrstvu. Opět nástroj zkapalnění a tentokrát vezmu zvětšení. A teď vlastně odpovídající průměr štětce, ten se když tak mění tím, že stisknu shift a roluju kolečkem a teď stačí ťukat vlastně do těch vlasů a bude se postupně zvětšovat ten objem. Tady vlastně akorát pozor, u těchto částí se může stát, že dojde k nějakému pokřivení, když těch vlasů tam není tolik. Takže tohle můžu opravit buď to klasicky zase posunem, takže já ty křivý hrany posunu zpátky do rovnějších, a nebo je tady na to ještě lepší nástroj, a to je vyhlazení. A ten je vlastně inteligentní v tom, že bere nějaký rovný linie a srovnává je do rovnějších, takže tady to zvlnění se tím krásně vyřeší. A můžeme pokračovat se zvětšováním. Tady záleží čistě na vás, jak moc chcete ten objem vlasů zvětšit. Pro ukázku to asi stačí. Tohle je vlastně před a po. Díky té nové vrstvě já to můžu krásně kontrolovat. Teď se posuneme k ortoportrétu někam dál. Stává se, že širokohulí objektivy obecně deformují kraje, takže my si to tady srovnáme. Vezmu opět nástroj posun a vlastně v tom rohu srovnám zpátky tu budovu tak, aby byla co nejrovnější. Při téhle deformaci ale vzniká to, že ty rovné stěny začínají být zvlněný. Tady se to přizoomuju, abych na to líp viděl. A abych trochu ještě narovnal ty zvlněné stěny, tak vezmu zase vyhlazení a tím tady na těch rovných hranách to funguje krásně, že je trochu objedu a ono to vlastně udělá rovnější. U téhle fotky kromě toho kostela křivýho na levém rohu máme ještě horizont, který padá úplně doprava, a to se mimochodem dá taky spravit posunem, takže já jenom si zvětším ten štětec na co největší a teď vlastně můžu vzít kus té krajiny a posunout ji tak, aby horizont byl co možná nejvíc vodorovný. Je tady vidět docela zásadní rozdíl. Tak jo, to bylo dneska všechno. Doufám, že jste si z toho něco vzali a budem se těšit u nějakého dalšího tutoriálu. Nasypte tam nějaký palce nebo tak něco a já se loučím. Čus!